Kapitola 9, strana 2, cvičení 2, přečteme si zadání. Napiš větší, menší, rovná se. Takže máme porovnávat čísla a máme psát znamenka větší, menší, rovná se. A já bych to dneska zkusil porovnávat na číselné ose. Takže osu bych měl, teďka čísla 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, co mám porovnat? Mám porovnat 8, to je tady, a mám porovnat 9, to je tady. 9 je více vpravo dál od 0 než 8. Takže když je něco dál, je to větší, čili 8 je menší než 9. Ha? 4 to je tady, 3 je tady. 4 je dál od 0, než 3. 4 je větší než 3. 9, 1. 9 je tady. 1 je tady, no tak to je jasné. Tenhle kus je daleko větší než tenhle. Ten 9 je větší než 1. Podívejte, jak vám může posloužit číselná osa. Pokud si nevíte rady, pomozte si jí.